Vašku, dnes jsme dokázali vyhrát v Liberci, ale pojďme po pořadě. Inkasovali jsme hned z první střely soupeře. Jak to zasloumá s psychikou? Tak nebylo to úplně přivětivý ze začátku takhle hned dostat gól a kor, když se teďka koukneme zpátky na ty 4 góly, co jsme dostali, tak prostě byly po blbejch chybách zbytečných, ale naštěstí se nám dneska roztrhl pytel s gólama, takže jsme to naštěstí otočili a odvážíme si, myslím, že zasloužený 3 body. Přišlo mi, že nás brzké inkasování spíš nabudilo, pak nás byl plný led. Viděla jsi to stejně? My jsme měli v půlku, ani ne, necelou půlku zápasu problémy s přečíslením Liberce, který nás tam zbytečně jsme propadali a potom jsme si naštěstí včas stačili říct, co a jak s tím. A od té doby si myslím, že jsme tu hru měli jako ve svých rukách a nějak jsme to řídili celý my. Dnes to byl hokej nahoru dolů. Máš raději zápasy s poctivou obranou nebo máš raději takové divoký zápasy? No, mám radši s poctivou obranou, protože tím pádem mám méně práce, když nám útočníci pomáhají, ale my si to i říkáme, pro nás ten hokej nahoru dolů není, to nechceme hrát. My chceme hrát jednoduše od nás a spíš jednoduše u nich, než nahoru a dolů, nechceme tohle hrát. A tu branku rytířů si zapsal ty, byla to tvá vůbec první branka v extralize, měl jsi lehkou práci? No, naštěstí jsem měl lehkou práci, ještě jsem si to zkomplikoval, že jsem to vracel mezi nohy, ale Blahys tam výborně vystřelil na betony, já jsem tam měl už prázdnou bránu a jsem samozřejmě hrozně rád za ten první gól. Schoval jsi puk? Někde ho mám schovaný, kus to mi ho vzali kluci. Už jsi dostal nějaké gratulace nebo na to nebyl čas? Jo, všichni kluci mi gratulovali, trenéři, Kuba Voráček, takže jsem opravdu rád za to. V Liberci jsme uspěli po dlouhých 10 letech. Jsi rád, že jsme tuto nepříznivou sérii ukončili? Po 10 letech, jo. Tak samozřejmě, tak takovýhle, když se tohle přeruší, tak to je jediný ještě plusový bod k těm třem bodům. V sobotu nás čeká poslední zápas roku 2023. Doma přivítáme Kometu. Bylo dnešní vítězství tou nejlepší pozvánkou na tento zápas? Pozvánkou gólem ano, ale ještě my se musíme poučit z těch chyb, aby jsme nedostávali takhle hloupý góly. Ale určitě zveme všechny fanoušky, který dorazí a budeme moc rádi, když bude co největší fanouškovská základna.